Vítejte na naší základní škole Praha Zličí. Pojďte se s námi podívat dovnitř. Čím mladší žák školy, tím nižší patro obývá. Zpočátku je mu oporou pevná půda, proto je přízemí vytvořeno tak, aby navazovalo na dojem země. A tady máme naše nejmenší. Žák roste nejen svou výškou, vědomostmi, ale i vědomostmi směrem ke slunci. Dominantu třetího podlaží tvoří modrá barva, barva vody a vzduchu. Právě sedíme v místnosti, kam chodí žáci s poruchou pozornosti s paní asistentkou. Rozvíjí se tu své schopnosti a uspořádávají své myšlenky. Tady si tiskneme naše zvířátka. Nejvyšší ročníky se nachází ve čtvrtém patře, které je věnováno slunci. A pojďte si s námi zaspívat. A tady si získáváme informace. Hello, how are you? Hola, muy bien, ¿y tú? Ich bin auch gut. A v téhle učebně objevujeme přírodu. A dáte si s námi něco dobrého? Myslíme si, že nejen lidé, ale i estetická úroveň školy hraje velkou roli při našem vzdělávání. Já vás vítám v první devítileté základní škole na Zličíně, která byla otevřena v září roku 2020. Konečně jsme se dočkali po mnohaletém úsilí nové školy. Já doufám, že se vám ní bude líbit a že všichni ti, kteří sem budou chodit, na ní budou vzpomínat s láskou. Líbila se vám naše škola? Těšíme se na vás v září.